Ahoj kamarádi, já jsem Mit a představte si, že mimozemský biom ožil. Hello there. Dokonce i jejich kytky se nás teďka už snaží zabít. Ještě že za chvilku bude ten live event, jo. My si tady s Alien Kersasinem, je to tak, pojmenoval jsem ho Kersasin. Keří Assassin. Dáme challenge, že budu brát zbraně pouze z fialových lokací, z jeho domoviny. To dává smysl, že jo? Pokud vás moje tvorba baví, nahoďte like na video, dejte odběr a vzpomeňte si na mě na začátku nové sezóny, až budete kupovat Battle Pass. Když předtím do item shopu nahodíte kód TOPMITRANDIR, podpoříte tím hodně moji tvorbu. Děkuji všem z vás, kteří se na mě vzpomenou. Mimozemský keří zabiják, dámy a pánové. Pikexa je šílená. Tenhle týpek rozhodně nepřišel na naši mapu, aby roznášel mír a zdravý ovoce jako náš normální keřík. Tohle je zabiják. Poznáte to i podle toho, že to zvířátko, co má na zádech, je spoutaný. On to zvíře normálně ulovil. To je jeho sváča. No a dnešní challenge je teda loot pouze z fialových částí na mapě. Kterých není moc, ty, jak se teďka dívám. Není to za stolik, naštěstí, ta uprostřed je ale obří, takže by to mělo být v cajku. Jak už asi víte, Korny komplex vysávají mimozemšťani, můžete tam vidět i ty bomby, které jsou umístěné právě pod základnou, a jo, třeba tady je jedna, tady jsou bomby. Takže jestli si to mimozemšťani fakt nevšimnou, tak jsou to brutální amatéři. Brutální amatéři. Okay, já myslím, že to je pumpa, je to actually sniper, aha, ok, jo. Zatím jde vše velice hladce, railgun naproti, tahle čistka je taky v téhle lokaci a opět z ní nic nepadlo dobrýho. Aha. Beru railgunu, musíme si ji užít, dokud to jde. Zrovna za chvilku končí. Já se jdu ukryt do svého přirozeného prostředí. Jako správný keří zabiják si musím obsadit svůj keřík. Nebo můžu tady mezi tyhle rostliny a splynout s přírodou. Takhle mě nikdo určitě neuvidí. Pořád žiju, nic se tady neděje. A mě zabíjet. Jenom si musím pamatovat, že nemůžu lutit zbraně. OK. Že stihnu dát ten medkit. Jíha! Spammer zabít lidičky. Porazil jsem ho. I bez medkitu. V každém případě neměl žádné shieldy pro nás. Jedinou věc, kterou bychom z něho mohli vzít, jsou shieldy. A ty pro nás neměl. Oh je, yeah, double recon scanner, hoši. To jsem vždycky snil o tomhle lootu. Ne, nemusím vzít sniper. Já potřebuji někoho nutně zabít tady v našem mimozemském prostředí. Oh, jak tohle nebyl hit? No, konečně. OK, tryharde. Zajímavý, tohle si vemu s dovolením. A jsme v mojem prostředí, jo. Jak můžete vidět na mapce, tak jsme v mojem prostředí. Tady, aha, má něco vůbec dobrýho. OK, lepší pumpa. Já se nula shieldu. A vezmu si tuhle fialovou zbraň. Tydy. No dobrý, něco máme. Mně přijde, že všichni hrajou tady nějakou challenge. Nikdo nemá shieldy, jo. Oh. To není kaktus. A tohle nemám surky, hoši. A týpka, co sedí na high groundu. Dobrý. Tak, můžu si z ní vzít miníčka, to je jediný. A zmazal tou pumpu i. Tak ho neprosím tě, stihni si na ten medkit. OK, stihl jsem. Miníčka beru. A konečně něco máme, hoši. A tamhle někoho vidím. No za ním chyťte ho. Nějakého uličníka. Žádný utíkání a neuskupování, když letím. Bachale, stůj! To je spoura! GG, koro. Cože, ty si ještě se mě budeš? On nemá... má padinku aspoň. Fuj, já se lekl, že z něho nic mít nebudem. Já chci zabít tu kaktusinku svoji. Dostal takových krásných 170 přes moji zeď. Se mi outplaynul. A pak tam přiletěla ta aura. To bylo mega divný. Hej, proč by to muselo skončit zrovna Korny komplex? Já tam vůbec nechci jít bojovat. A tady kaktusinka. Kaktusinka hodně staví. Tady víc lidí? Ne. Čus, kaktusinko, potřebuji aspoň z tebe shieldy, nebo ty asi nic nebudeš mít, co? No. A tady jsem měl mít, byl v mojich stavbách. Co jo, to byl poslední? LOL! To byl poslední, hoši, to ani nevím. Tak se zdá, že keří Assassin je OP. A i s lootem jenom ze svých
mimozemských částí vyhrál hnedka na poprvé. To už se mi dlouho nestalo, že bych vyhrál na poprvé. Jde vidět, že začala škola. No tak v tom případě, abych vás neochudil, tak si uděláme ještě kombičko na keř asasina. Víte, to jeho zvíře, jo. On má normálně prostě svázaný nohy. Je to jeho úlovek. Vesmírný tučík se hodí prostě ke všemu. Taky už na něj přišel podzim. Má normálně oranžové listí. A nic se mi k němu to nehodí. Já už vím možná, co nebude dobrý. Jak má tady v sobě ty, jsem tam ty skřítky, kteří z něho vykukujou. Tak bychom na něho mohli dát tady tohle. Což je taky jeden takový obrovský skřet. Ta jeho pickaxe je až moc dobrá na to, aby jsme ji měnili, ale vyměníme ji, ať máme teda nějakou změnu. Psyblade k němu bude úplně dokonalý. Meteor nechávám. Rejla se mi taky moc povedla a v repě Kevin, což je skvělý, že jo, protože ty mimozemské zóny jsou vytvořené Kevinovou energií, jak jsme už viděli. Tak, naše kombičko je určitě zhoršení, protože tenhle týpek má fakt krásný set. Je to jeden z těch skinů, které prostě nechcete měnit, no. Ale museli jsme udělat pár změn a takhle to dopadlo. Pokus číslo 2, pouze zbraně z mimozemských lokací. Joinkers. Taktikálka, v pohodě začátek. O, tam je týpek, musím ho zabít světluškama. Ježišmarja, on nepadl na tu čestku! Já myslím, že padne na tu čestku, jak jsem už tam prefireoval ten oheň. Schoř! Hrc, hrc! Ten mi úplně pokazal teďka veškerou radost. Já jsem myslel, že skočí přímo do toho mojeho ohně. Mluvíme si žraloka? Come here, žraloku, potřebuji odvoz na druhou stranu. Už je tam já proti týpek. Rybko, skoč! Co to děje? Ta aura prostě plavala přímo na mě. O! Vedle. OK, pumpa. O! Ne, on mi sežral! On mi sežral! Ty ďáble! Já mám omezený let, ty sežereš moji pumpu. To je satan. Mám tě, satane! Teďka se tady hezky s tebou projedu. Zkusíme s žralokem dojet někam do další failové zóny. Za trest mě teďka budeš vozit, žraloku. Jeď! O, tady je padinka, to si vzít můžu, teda je to, je normálně. Tak díky, žraloku. Zavodos. Co dělá? On taky chce jít do fialové zóny. Žralok se rozbil. Kačko nemůžu, pryč s tím. Slyším boje, jdeme někoho asasinnout. Joink, to vidím taky. Joink, z vás kluci můžu hrát jenom shieldy. A on už taky. Tady něco zlatého. Aha, tyhle. OK. To je docela nudě. Dobrý den, pane Eogard, nevšimněte si mě prosím, jenom trefím tady ten launchpad. Boink. Týpka už zatím za tebou, pojď sem. O, má bazuku. Ten se má. Ty se máš, člověče, že máš bazuku. A nevím, jestli můžu, to už je trošku moc, ale tak jako heal to je, no. Heal to je, tak co se dá dělat? Joink! Padám! Dobrý, v pohodě, nic mi není. A tady už nezbývají žádné mimozemské lokace, já jsem chtěl dělat pózu do mimozemské lokace, už žádná nezbyla. Takže už si nevylepšíme loot od téhle chvíle. Necháme za sebou všechny mimozemské lokace. Okej, jdeme si pro ní. Oh my god, kam nás to dostala ta holka šílená. Sorry, Laro. Co ta kočka? Co míří z té vody? Dej se! Mám se jí bát? Jsme do zóny, kočko. Půjdu napřed. Ty vezmi ten můj launchpad a tě sejmou, okay? Jop, pochopila. No tak přijď do zóny. Nice. No jo, no, hoši, jde vidět, že začala škola. Na tom matchmakingu. Dobře se mi hraje. Co to? Proč tady někdo je? Proč tady někdo jede, že nejsme ani v zóně? Proč tu čekáš mimo zónu? Jsi šílenec? Jopě. Ty to dává zapět už tato zóna.
Nikdy vás hold překvapí kytaristka, která čeká pod stromem a pokazí vám celou hru. Ale to k Fortniteu patří. Skin je super, rozhodně k němu doporučuji hrát ty věci, které má on, jak backblink, tak jeho pickaxu, protože jsou fakt pěkné. A je to jeden z těch skinů, které se prostě nemusí upravovat. Děkuju vám za sledování a těším se na vás u příštího videa. Mějte se krásně, ahoj!